Jsem přesvědčen o tom, že se mohly k tomuto datu školy otevřít více, protože epidemiologický vývoj je příznivý. 25. se vlastně vrací život v naší zemi zpět do běžných kolejí, ale školy zůstávají otevřené velmi omezeně. I nedávno provedené výzkumy ukazují, že dětem škola chybí, že potřebují sociální kontakt a myslím si, že by mohlo nastoupit do škol více než ty děti, které jsou určené teď pro první stupeň základních škol. Ale i těmto moc přeju. Jsem rád, že se školy vrací. Věřil jsem, že se budou moc otevírat více. Ale ředitelé a učitelé škol se vyrovnali tedy s těmi velice složitými opatřeními, které ministerstvo školství zavedlo. Patří jim za to veliký dík.